Muž utkání se Zbrojovkou Brno je Filip Zorvan, který dal vyrovnávací gól a v průběhu druhého poločasu ještě nastřelil tyč. Takže Filipe, jak jsi viděl včerejší utkání s Brnem? Tak byl to těžký zápas, i když přijeli s obměněným kádrem, nebyli kompletní, tak i přesto byli hodně kvalitní, ale my jsme měli prvních 15 minut víc ze hry, mohli jsme dát nějakého góla, nedali jsme. Oni se pak otrkali a asi byli, musíme přiznat, lepší až do toho gólu, co jsme dostali, pak oni se víc zatáhli, hráli z bloku a my už jsme je dobejvali. Měli jsme víc šancí a naštěstí jsme aspoň vyrovnali, i když jsme mohli i vyhrát. Bylo hodně náročné utkání? Náročný bylo, protože to byl kvalitní soupeř, sice nebyl v plné palbě, ale i tak byl velice dobrý a 90 minut každý bude hrál, takže to je náročný pro každého, takže musíme být spokojení s tím, že jsme to každý zvládli nějak. Když bys nejprve popsal ten gól, který jsme obdrželi, to bylo z přímého volného kopu. Jo, tak tam jsem bohužel nestíhal hráče, ale ještě docela z lajny jsem ho sfauloval, i když trošku nechtěně. Oni se nacentrovali, tam byla taková nedohoda mezi obráncem a golmanem, ale balon propad do brány, ale už to začalo tím, že já jsem ho neměl faulovat a měl jsem ho víc vystát. Tak už ale více ze hry jste měli vy, otroci, první šance, tyčka tvoje. No, tam jsem si s někým měl balon na lajně, už nevím s kým, a zkusil jsem vystřelit do tyče od golmana, mu to šlo odzad na roh, škoda, že to nespadlo do sítě, ale měli jsme tam i další šance, když třeba prázdnou bránu nebo takový jako velký náznaky, škoda, že jsme to nedotáhli. No. Tak už přišel vyrovnávací gól, kdyby to popsal? Tak to byla střela Eliho za vápnem, golman to ještě asi vyškráp si myslím, a jak byl na zemi, tak jsem dobíhal a hlavou jsem to doklep do brány. Jsme na soustředění v Uherském Brodu, jak to tady vnímáš, jak se tady líbí? Jo, tak prostředí tady je hezký, hlavně to máme blízko na hřiště, vlastně vyjdem z hotelu a jsme hnedka na Umělce, tak to je fajn. Pokoje jsou dobrý, jídlo taky, tady paní, co se u nás stará, taky je v pohodě, furt se sněje, takže v tomhle pohledu není vůbec žádný problém. Jako druhý utkání tohoto soustředění bude sehráno v pátek proti Spartaku Trnava, je to lídr slovenské ligy, takže jak vidíš ten zápas? Tak mrzí, že se nezahraju, nebo aspoň neměl bych ho hrát podle předpokladu, ale asi nevedou tu ligu náhodou, protože aby v půlce soutěže byl někdo náhodně na prvním místě, to asi nejde. A co jsem se bavil se Sukim, který vlastně je Trnavák, tak říkal, že hrajou fakt dobrý fotbal, nedostávají moc gólu, takže si myslím, že to bude až moc dobrý utkání. Děkuji za rozhovor a hodně šťastný. Děkuji.